Pavle, já bych přišel k dalšímu tématu, pořád to bude trošku společné se švýcarském, ale my jsme vlastně pro naše investory nebo obecně pro, pro lidi, co nás odebírají, co nás poslouchají na YouTube, tak jsme vlastně půl roku zpátky, tak jsme napsali e-book, jak investují dolarový milionáři. Byl na to velmi pozitivní ohlas a spoustu vlastně odběratelů, co si ten e-book stáhli, tak našemu vlastně account manažerovi Lukášovi Jantovskýmu říkali, že ten e-book je opravdu na vysoké úrovni a že ať v tom pokračujeme, ať, ať připravíme něco dalšího. A my vlastně na, na základě tady těch zpětných vazeb, tak jsme připravili dva reporty. A jeden report je model zahraniční rodiny. A já bych tě poprosil vlastně o o komentování toho reportu. Co v tom reportu vlastně potenciální odběratele, potenciální investoři a, nebo lidé, které, kteří přemýšlí o spolupráci s námi, co tam, co tam najdou. Mm -hmm. a děkuji za tohle téma, protože m, jenom pro naše posluchače, v těch reportech není to jenom třeba nějaká vytažená kapitola z toho e-booku. Je to o tom, že některá téma tam, tam ještě více rozpracováváme, ještě více rozebíráme do detailu. A, a jsou to ta témata, o které si naši posluchači právě řekli model zahraniční rodiny. velmi často se potkáváme s tím, že úspěšní podnikatelé České republice, kteří začali podnikat třeba v 90. letech nebo na přelomu tisíciletí, tak už dokázali vybudovat poměrně silný kapitál. Ale chybí nám tady bohužel ta zkušenost mezigeneračního přenosu, to, co zrovna ve Švýcarsku, ale ke v Británii, ve státech, to, co, to, co funguje dlouhodobě. A musíme se tady v České republice nebo možná v celém středoevropském prostoru naučit přemýšlet dlouhodobě nad tím majetkem, který jsme vybudovali. Někomu to jde přirozeně, někdo k tomu potřebuje dospět, někdo si k tomu potřebuje nastudovat, naposlouchat nějaké věci. A my v tom dlouhodobém přemýšlení nad majetkem a nad tím, jak vlastně se předává ten kapitál v zahraničí v mezigeneračně, tak, tak díky té zkušenosti mimo jiné, že si máme možnost povídat s těmi švýcarskými privátními bankéři, jak tyhle situace řeší, tak, tak jsme už nabrali nějaké zkušenosti, nějaké informace. Co mi tam připadne nejdůležitější v tom reportu? To, že se lidé, kteří vybudovali opravdu vzal velký kapitál, naučili nad ním přemýšlet někdy v nekonečném horizontu, ale minimálně v horizontu několika generací. Spravila je ten kapitál tak velký, že jsou si vědomi, že už během svého života nedokáží spotřebovat, možná nedokáží spotřebovat ani děti a vnoučata. Proto začali přemýšlet, jak ten kapitál ochránit opravdu v dlouhém horizontu. A to je možná to nejzákladnější téma. A naučit se přemýšlet nad tím majetkem ve smyslu, chci ho ochránit. Nepotřebuji hledat za každou cenu co nejvýnosnější investiční, investiční aktiva. A velmi často se setkáváme s tím, že nám majitelé firm řeknou, dobře, ale proč bych měl ten, ten svůj kapitál investovat tady do nějakých finančních trhů, kde mi to bude vydělávat možná 6, možná 8, možná 10 Když ve firmě to otočím několikrát a, a, a zdvojnásobím ten ten, ten investovaný majetek tak během, během krátké doby. Tohle je špatný způsob uvažování. Ten správný způsob uvažování je, ano, čas mám v té firmě, kde dál mi roste to bohatství, ale abych ten majetek dokázal ochránit, tak ho musím diversifikovat do různých jiných aktiv. A tohle je to, co se už za ty generace předávání majetku ti lidé naučili v zahraničí. Mě tam nejvíce zaujal jeden prvek. Když nová generace přebírá ten kapitál, ten majetek, tak nevnímá to tak, že přebírá bohatství. Oni primárně přebírají zodpovědnost zodpovědnost za ten majetek, který vybudovali předchozí generace. Oni ho dostávají do zprávy, mají za úkol se o něj starat, ano, mají ho k dispozici, aby ho využili pro různé životní situace, které bývají zpravidla přesně nadefinované a vzdělávání v zahraničí, studium v zahraničí, rozjezd nějakého biznisového projektu a vážné onemocnění, aby se mohli postarat o nějakého člena a člena rodiny. Ale hlavně jsou zodpovědní za to, že minimálně ve stejné hodnotě ten majetek předají zase dalším generacím. Tak, aby se zachovala ta nekonečná kontinuita. Zrovna ve Švýcarsku s tímhle mají obrovské zkušenosti. nejenom pro představu, a podle posledních statistik, tak zhruba 1% dospělé populace celosvětově má majetek, investiční majetek v hodnotě 1 milion dolarů a více ve Švýcarsku je ta koncentrace největší. je zhruba na úrovni 15%, když to zaokrouhlím. Možná, když to vyjádří procentuálně, tak ten rozdíl tak nevyzní, ale když to řekneme poměrově, zatímco celosvětově je to jeden člověk ze sta, ve Švýcarsku je to každý sedmý, kdo má takhle velký majetek, tak už si možná lépe uvědomíme, jakou zkušenost s tímhle ve Švýcarsku mají. A možná se tím vrátím i k působení švýcarských privátních bank. V tomhle je ta jejich obrovská síla. Mají zkušenost dlouhodobou s tím, že velmi velký počet Švýcarů má bohatství tak velké, že se o něj tímhle způsobem starají. A Nebudu popisovat vše, co v tom reportu najdeme nebo co si tam posluchači můžou přečíst, ale tohle je ta základní myšlenka, mají ho k dispozici, můžou si ho od nás táhnout a můžou ho prostudovat. Budeme moc rádi, když, když nám k němu napíšou třeba svoje komentáře, dotazy, rádi jim odpovíme.